už asi po 20. na Flowtrailu tenhle ten rok, možná i víckrát, a prvně sem vemu mýho novějšího gravela, tady Superiora X-Roada. Trošku jsem ho poladil, hodil jsem tam jednopřevodník a zlatý řetězník, trošku lepší pedály a dělám z toho menšího odpadlíka, aby jsem tam dal všechno. Dokonce jsem si přichytil i foťák a jede se na Malšín a dám si tady kus části Flowtrailu. Tak a našel jsem si další zajímavé místo, kam jsem se chtěl podívat, na Malšín, tady ke kostelu s vyhlídkou tady do údolí pod Lipenskou přehradou. Je to tady na skalnatý vyhlídce a když dřív tady nebyly stromy, tak musela být ta vyhlídka úplně kolem dokola. Krásný výhled z Malšína. Můžete se vyrazit taky, stojí to za to. Dokonce jsem tady našel i takovýhle dalekohled, ale bohužel asi si vemte čistící sadu, protože na mince to není, ale je to na vyčištění. Horší je, že je zevnitř. A tímhle by bylo vidět i temelíny, než vidět tady odsaď není. Tak už jsem vyřešil tady záhodu. No je to Bender Stray Flamender. Akorát tady vyrazil na výlet s vyhlídkou. Tak a vyšlapali a sjeli jsme si slušný kopec a teď jsme zrovna pod čertovou stěnou. Krásný místo, kde se nesmí jezdit na kole. Tak a po zakázané cyklostezce směrem nahoru přehradě. Tak a gravel jak má být, a gravelová cesta. Nasednout a letět cestou. Na počest prvosjezdu čertových proudů. To muselo být v té době opravdu jako nadlidský úkol. Muselo to být něco neuvěřitelného v takovýhle mase, když pustí Lipno. A zde ho je památník. Úžasný to místo podél Vltavy. Šla tam pořád nahoru, vyjeli jsme tady z přírodně chráněné části. Tak už můžeme šlapat. Tak a konečně u Lipna. Zase zpátky po 25 km po kopcích. Dali jsme si dneska slušný okruh a byla to výzva. Po dlouhý době jsem si zase trošku šáhnul na svý dno, svý sil, ale vědět, že už se člověk posouvá. No a tohle je moje gravelovina. Takhle se dá upevnit dvě bundy a foťák v jedno. Ideálka. Končíme tam, kde jsme začali a kde jsme byli minulý týden v jachtklubu na Lipenské přehradě. Ty mihotající sestošáry jsou úplně neuvěřitelně uklidňující.